Dobrý den, vážení sportovní přátelé, vítám vás u dnešního hokejového zápasu z poloprázdného stadionu v Šumperku, kde vás vítá u dnešního přenosu Dominik Mihajlescu. Dnes máme zápas na programu mezi týmy Sali Šumperk a sportovním klubem Kadaň. Hostujícímu týmu prakticky jde o postup, o přímý postup do čtvrtfinále playoff, tak aby nemuseli vlastně absolvovat tu dlouhou trasu před kolem playoff. Domácím už bohužel o nic nejde. Právě že v posledním zápase prohráli na ledě Kladna 2-7 a Ústí nad Labem svoji výhrou nad Litoměřicemi potvrdili postup do další fáze této náročné sezóny. Kadaň tedy musí spoléhat na to, že Havířov v dnešním zápase porazí právě Litoměřice. No a dnes by právě Kadaň chtěla bojovat za všechny tři body. Ovšem, sázkové kanceláře vypsali velice vyrovnané kurzy na oba dva manšafty, takže se nedá na první pohled říct, kdo dnes je vlastně favoritem dnešního utkání. My se tedy nyní vrhneme na hrací plochu a přečteme si soupisky obou mužstev.
kanadští hokejisté nastoupí v této sestavě. V brance bude Tomáš Maštalířský, náhradníkem pak bude Václav Moučka, první obranný pár Dominik Tejnor, Aleš Pavlas, druhý Jakub Trefný, Šimon Satmáry, třetí Radek Havel, Martin Mazanec, no a sedmým obráncem pak bude Robert Černý. První útočná formace Jakub Novák, Lukáš Novák, Petr Jíra, druhá Karel Ton, Anton Berlev, Martin Kohout, třetí Oto Táborský, Martin Šťovíček a Jakub Vrána. A poslední formace o dvou útočnících Daniel Lennert a František Wagner. V sestavě domácích je několik změn. V brance bude Miroslav Svoboda, záda mu bude krýt Daniel Zelenka, první obranný pár Marek Pajl, Martin Novotný, druhý Petr Gevize, Tomáš Sedlák, třetí Jakub Slavík, Tomáš Drtil, sedmým obráncem pak bude Tomáš Prokop. První útočná formace je složená takto: Daniel Vrdlovec, Karel Plášek, Michal Popelka, druhá Lukáš Žalčík, Patrik Moskal, Aleš Staněk. Ve třetí formaci je pak připraven Daniel Vachutka, Jan Berger, Tomáš Brunec. No a jako další útočník ve čtvrté formaci osamocený je připraven Mikuláš Riml. Již Radek Kučera dnes sází na tři formace, dalo by se říci. Uvidíme, zda bude nasazovat i desátého útočníka v dnešním zápase Mikuláš Rimla. Hlavním rozhodčím dnešního utkání je pan Václav Šutara. Na čáře mu pak budou asistovat pánové Radim Adamec a Marian Poruba. Všichni tito tři čároví rozhodčí, respektive hlavní a dva čároví rozhodčí, jsou v Šuperku dobře známí. Letos už tady absolvovali několik utkání. A už se právě čeká na hlavního rozhodčího, který právě vhazuje body mezi Lukáše Nováka a Karla Pláška. Plášek úspěšnější a začalo nám tedy utkání mezi šumperským Salitem a hostujícím celkem. Hned za začátku odpískaná vysoká hůl, hosté jsou vykázáni do středního pásma, takže se bude vhazovat uprostřed hřiště, respektive tomu bodu, který je blíž obranému pásmu šumperského manšaftu. Novotný. Vrdlovec posílá zpátky na Novotného. Z druhé strany si naježdí Karel Plášek, který nahazuje před branku. Tady velká šance, Daniel Vrdlovec ve velké šanci minul branku. Tak to je první vážná šance šumperského výběru. Karel Plášek posílá před branku na Martina Novotnému, ale ten pouze bruslemi se dotkl kotouče a puk putoval až do obraného pásma šumperského týmu Popelka. Dnešního zápasu nenastoupil Michal Velecký s Radimem Hásem. Také nenastoupil Marek Hás. Prvně dva jmenovaní mají nějaké nespecifikované zranění. Je Martin Novotný, který nahodil kotouč do kanadské třetiny. Tam si ovšem hosté dokázali vybojovat puk a mohou dopředu. Druhá formace útočí, tady byla střela, která mířila od Martina Kohouta na brankáře Miroslava Svobodu, ten musel vyrážet betonem. Trefný. Zkoušel nahodit, ovšem kotouč pouze se dostal k Patriku Moskálovi, který ovšem musí bojovat o puk. Žalčík. Nahození Aleše Staňka, které Maštalířský pouze zastavil pro své obránce, nastupuje třetí formace Kadaně, zároveň také třetí formace šumperského týmu. Hosté opatrně zkouší založit útok zpoza své branky. Uvidíme, jak se dnes podaří hostům prolomit právě šumperskou obranu, protože draci zrovna v předchozím zápase inkasovali na ledě Kleva 7 gólů, což je velký počet branek. Uvidíme, jak právě v domácím zápase se jim podaří zabránit takovému dalšímu velkému výprasku. Vazování proběhne před Miroslavem Svobodou. Vazování zkušený Petr Jíra, nicméně Karla Pláška, ještě zkušenějšího hráče, nepřekonal a dopředu může Michal Popelka.
který má poměrně volnou cestu, nicméně zasekl se mu puk za brusly, tam převzal kotouč Karel Plášek, který zaváží puk do třetiny kanaňského výběru. Hosté se ovšem zmocnili kotouče a mohou do protiútoku. Tady dopředu sežene Lukáš Novák, jeho střela ovšem trefila ochranou síť a kotouč byl tečovaný, takže se bude vhazovat v obrané třetině domácího manšaftu. Miroslav Svoboda tedy bude muset opět střežit pořádně svoji branku, nebo tedy Kadaň má možnost hazování. V rané třetině Draků. Anton Berlev a Patrik Moskal na hazování. Moskal je ovšem vykázán. Patrik Moskal na dnešní zápas obdržel kapitánské C-čko místo Aleše Holíka, který dnes nastupuje. Respektive dnes ne, ale bude... Respektive ano, dnes nastupuje v zápase Střebíčí za Třebíč. Hosté to zkouší dopředu. Teď střela. A Miroslav Svoboda si připsal lehký zákrok. Aleš Holík právě v poslední zápase, respektive včera, nastoupil za PSG Zlín ve svém teprve druhém extraligovém zápase a hned se mu podařil střelit gól. To 37-letý hráč má poměrně nabitý program. Nicméně kanaňský útok pokračuje i nadále. Berlev nahodil dozadu kotouč na Kohouta. Nemohl nyní dostat se Kohout ke kotouči, neboť se mu zlomila hokejka. Domáci i přesto mají takový problém dostat se ze svého pásma. Sedlák. Ní, tady je střela, kterou vyslal Aleš Staněk, ale ta se neujala a dopředu mohou hosté. Tady úplně volný byl Jakub Vrána, který ovšem nedokázal přesně zakončit. Sedlák. Slavík. Berger. Drtil, ale Mikuláš Rimmel měl teď velkou smůlu, že si nevšiml kotouče. Ta přihrávka na něj mířila velice dobře. Kdyby si jej Riml všiml, tak mohl jet sám na brankáře Maštalířského. Nicméně tak se nestalo. A v čase, kdy zbývá 16 minut a 5 sekund do konce první třetiny, máme stále stav 0-0. Kdy Berger prodloužil kotouč do třetiny kanaňského výběru. Berger, ten ovšem přišel o puk. František Wagner dokázal mladého obránce šumperského výběru obrat o kotouč. Lehner. Tomu se nepovedla přihrávka přesně na Wagnera. Tam se drtil, zmocnil kotouče. Nicméně Kadaň stále v tlaku. A nakonec postavení mimo hru. Takže se hra přesune do středního pásma. Karel Plášek proti Lukáši Novákovi na vhazování. Domácí hráč opět úspěšný, Novotný. V Bajlových bruslí se nebezpečně odrazil kotouč stěnem na Miroslava Svobodu. Naštěstí pro domácí tým z toho nebylo nic vážného. Novotný. Tady Popelka už nestihne kotouč a hosté mají dobrou šanci. Lukáš Novák nedokázal ovšem přesně přihrát. Vrdlovec vysílá pas na Popelku, ale ten sice nedokázal zpracovat kotouč, na chvíli udržel puk v třetině hostů. Jdou na zároveň do protiútoku. Hra je hodně nahoru a dolů. Střela, kterou vyrazil Miroslav Svoboda. Hosté dále pokračují v tlaku. Jíra. Teď Svoboda. Tak lehce se dotkl kotouče a vyrazil jej. Zkoušel střelu Jakub Novák. Jírovi sebral kotouč Karel Plášek, který už je na ledě velice dlouhou dobu, ale dře Sedlák. Plášek. Karel Plášek stále u kotouče. Zastavil hru, aby mohl vystřídat. Taky se mu dostalo určitému potlesku tady na zimním stadioně Šumperku. Lukáš Žalčík. Ten se dokázal dostat do obrané třetiny kraňského výběru, avšak čárový sudí
Radim Adamec odpískal postavení mimo hru, takže se bude vhazovat ve středním pásmu. Patrik Moskal a Anton Berlev na vhazování. Pražský hráč byl úspěšnější, Sedlákovo nahození ze středního pásma. Maštalísky zakryl a rychle rozehrál. Tady to vypadá na zakázané uvolnění a samozřejmě tak to i bude. Icing se tedy píská a vhazování proběhne v obrané třetině Severočechů. Poměrně komorní atmosféra, však to se dalo čekat. Když Šumperk ztratil naděje na postup do playoff, tak ta atmosféra nikdy nebyla taková vynikající. Tady je Patrik Moskal, který nahazoval z poměrně ostrého úhlu, ale to se mu úplně zcela nepovedlo. Dopředu může Carlton v souboji s Tomášem Sedlákem. Sedlák nyní úspěšný a vyhazuje do středního pásma, kde si Kotouč, jeden z hráčů kraňského výběru. Svoboda si připisuje zákrok, kterým vychytal hostujícího Martina Šťovíčka, takže vhazování proběhne před mladým šumperským brankářem. Marian Poruba tedy hodí mezi Martina Šovíčka a Tomáše Brunce. Puk nicméně hostující hráč je v zazování vykázán a tak jej musí nahradit někdo jiný. Konec to bude hostující Jakub Vrána, který se postaví na tento dovednostní souboj. Drtil. Havel souboj s Vachutkou. Jste opět jen tak lehce nahodili Kotouč Slavík. Jakub Slavík, oblehán dvěma hráči Kadaně, drtil, tady je Daniel Vachutka. Konec. Z tohoto rychlého protiútoku nezbyde nic, Šumperští musí opět odzadu, Tomáš Drtil. Má výbornou šanci, dokud protihráči střídají, střela Tomáše Brunce. Konec minul na branku kraňského týmu. Vachutka se nedostal ke Kotouči. Ton. Stále Carlton. Jeho střela, kterou Drtil tečoval svojí hokejkou. Teď velká šance. Výborný zákrok Svobody, který z těsné blízkosti dokázal vychytat hostujícího Františka Wagnera. Mně nebezpečná šance hostujícího manšaftu. Novotný. 12 minut, 14 sekund, tolik zbývá do konce první třetiny, stav stále 0-0. Karel Plášek, Daniel Vrdlovec. Plášek posílá na Novotného, na modrou, ten nahazuje a Maštalířský se s takým lehkým nahozením dokázal poradit a připisuje si zákrok do své kolonky statistik. Zování proběhne po levé straně hostujícího brankáře. Stav stále 0-0. Trik Moskal nyní dokázal vyhrát Bully. Sedlák. Poslal Kotouč do rohu kluziště. Tam se jen zmocnili hosté. Jíra. Avšem poslal příliš dlouhý pas na Lukáše Nováka. Moskal nedokázal projít přes Jakuba Nováka. Jsme viděli hlavní roli oba dva hráče Novákových. Teď střela, kterou vyslal Jíra, ale Svoboda byl pozorný. Stačil zostřít úhel a připisuje si důležitý zákrok. Ani tentokrát se skóre nemění. Kdy proběhne tedy v obraném pásmu dračího manšaftu. Tak nakonec skončí na okekách domácího týmu, nicméně Prokop musí pořádně bojovat.
Machutka. Posílá pas na Mikuláše Rimela, který má volné levé křídlo. Konec se odhodal ke střele, která skončila příliš vysoko. Drtil. Drtilovo nahození nakonec Maštalický vyrazil do ochranné sítě, takže se bude vhazovat. V obrané třetině manšaftu z Kadaně. Nicméně teď musel Tomáš Prokop ukázat určité kvality, protože Kotouči se okamžitě dostal jeden z hráčů postujícího výběru. Konec jej tento poměrně mladý a malý obránce dokázal vybojovat. Rimmel. Ten nedokázal obejít přes hráče kadaňského výběru a ti mohou do protiútoku. Brána. Brána vystřelil. Golman Svoboda si připsal jeden ze zákroků. Berger. Ovšem nedokázal projít přes střední pásmo. Tady si připisuje zákrok Miroslav Svoboda. Rozhodčí Václav Šutera přerušuje hru a vahzování tak proběhne. V třetině šumperského týmu. Nějaké úpravy na přilbě Miroslava Svobody, který tam debatoval právě s hlavním rozhodčím, ale nyní už se může vazovat. Vazování nyní skončilo vítězstvím Jakuba Nováka a pak střela, kterou vyslal Aleš Pavlas. Pro brankáře šumperského týmu to byla poměrně lahůdka. Střelu se bral jako vyčesal ovoce, teď to zkoušel po druhé Pavlas a nakonec Svoboda na poslední chvíli vyrazil puk před sebe. Pavlas, Tejnor. Opět na Pavlase, ten vrací Tejnorovi. Tady dokázal Popelka zastavit puk, nicméně zastavit ho dokázal pouze pro hráče hostujícího týmu a střela Martina Kohouta, kterou musel golman Svoboda vyrazit a následně domácí poslali puk na zakázané uvolnění. Takže se hra přesune zpátky do domácí třetiny, ale Tomáš Svoboda si připsal nyní důležitý zákrok. Svoboda! 9 minut 56 sekund, stav stále 0-0. Kum Novák nyní neuspěl proti Popelkovi. Ten nyní u Kotouče. Poslal pas na Vrdlovce, ten ale nedokázal úplně projít přes hráče postujícího manšaftu, ten je Tejnor. Vlášek. Toho se snaží obrat o Kotouč. Až Pavlas. A byla škoda, že přihrávka Daniela Vrdlovce nevyšla úplně přesně na Karla Pláška. Ten je není u Kotouče. Vlášek zkušeně poslal pas na Martina Novotného. Nicméně ten svojí rychlostí nebyl u Kotouče nejdřív. Bail. Tam už se nepodařilo. Poslal puk na Aleše Staňka. Jira. Zkoušel to mezi tři hráče šumperského týmu, to se mu nepovedlo. A tady může Žalčík, úplně volný po křídle, ale v čase k němu stačil stáhnout hostující hráč. Konkrétně se jednalo Lukáše Nováka. Tomáš Sedlák zastaví puk ještě před modrou čarou, střela. A mířila ovšem hodně mimo. Patrik Moskal. Zkouší se něco vymyslet. Konec to zkoušel z obtočky, ale ta střela nebyla úplně přesná a ani neměla razanci. Opět Moskal to zkoušel ránou a Maštalířský na poslední chvíli viděl Kotouč před sebou a taky zakryl. Jinak defenzíva Kadaně je zatím dobrá. Ne, přistupují kvalitně hráčům Šumperka, takže ti si moc nějaké velké šance nedokáží vybojovat. Ta Patrikova ta střela Patrika Moskala byl takový spíše propagační pokus. Ještě
tam takým bolestním šrámem putoval na střídačku Jakub Novák. Zde mohou do útoku po vyhraném vhazování. Bezpečná střela, kterou vyslal na domácího brankáře hráč Středočechů Martin Mazanec. Svoboda si v klidu poradil s jeho takovou lehkou střelou, takovým nahozením. Zmíně mířila do nebezpečného místa pro brankáře a to do teploměru, ale tady úplně volný Anton Berlev, který trefil boční síť, Svobodovi klece Havel. Končí za brankou Kouckého Ton. Stále Karel Ton u kotouče. Konec šumperští jsou u puku. Drtil, Berger posílá zpět na Tomáše Drtila. Berger, na všem ztratil kotouč, tady je Karel Ton. Tomáš Drtil však dokázal Karla Tona obrat o kotouč. Nicméně Karanští nyní tlačí. Opelka bojuje o puk. A nakonec dokázali domácí vyhodit. Nicméně icing to nebude, protože kotouč se dotkl ještě předtím mantinelu. 7 minut 10 sekund. To je čas, který nám zbývá do sirény, která rozděluje první třetinu a první přestávku. Stav stále 0-0. My jsme nějakou nebezpečnější šanci neviděli. Tady u puku Jakub Vrána. Stále Vrána o kotouče. Soboj s Popelkou spadl na zem, ale vše bylo v rámci pravidel. Prokop. Popelka. Šiperk může do protiútoku. Popelka se nyní dostal do třetiny kadaňských, i když se štěstím. Karel Plášek. Poslal. Poplutím bruslí na Vrdlovce Novotného střela. A Maštalířský vyrazil kotouč tak nejistě před sebe. Nyní opět Kář Kardaně se připisuje další zákrok, tentokrát už jistější. To byla nebezpečná střela od šumperského obránce Martina Novotného. Prvním ranem páro Šuberka vlastně není ani jeden takový typický vyložený střelec. Oba dva hodně defenzivní obránci. Jak Marek Bal, tak Martin Novotný. Teď střela, kterou vysal Lukáš Žalčík, ale brankář Maštalický zasovat nemusel, neboť šumperský odchovanec přestřelil. Branko hostující Karaně. Moskal. Šumperk může do protiútoku. Ale přihrávka Patrika Moskala na Alaše Staňka byla příliš prudká. Je Karel Ton. Jenom jsem přihrál na Petra Gevízeho, což určitě karaňský hráč tak to nechtěl. Sedlák. Dokázal projít a konec nahodil až v rámci golmana hostů. Zakázané uvolnění toto nebude. Golman Svoboda se dotkl kotouče, takže Drtil musí hrát. Rimmel. Brunec pracoval bruslemi. Tady je Jan Berger, kterému se nepodařilo prohodit kotouč mezi hostujícím hráčem Martinem Mazancem. Konec hosté dokázali kotouč dostat na své holaj dopředu. Lukáš Novák, ten nedokázal projít přes Jana Bergera. Drtil. Slavík. Méně riskantní přihrávka od Tomáše Drtila. Šuperští teď možná hráli v šesti, ale čárovi rozhodčí to neodpískali. Nakonec si Svoboda připisuje zákrok. Takový poměrně jednoduchý. Hazování tedy proběhne před brankářem Miroslavem Svobodou, který raz ještě stěžuje u čárových rozhodčích, že šumperští hráči hráli v šesti a to střídání bylo velice těsné, ale nakonec se ani jeden ze sudích nerozhodlo, odpíská dvě minuty. Teď střela, kterou vysal Dominik Tejnor, tak
nakonec minula branku Svobody, který nyní musel zasahovat betonem. Přihrávka nakonec, která běžela na Tejnora, skončila na holi Vrdlovce, ale ten o ní v zápěti přišel a Tejnor mohl opět nahodit puk. Pohout. Taky Novotný dokázal obrat do puk. Si hledal dobré místo. Hostující Aleš Pavlas. Konec. U střelu golman Svoboda vyrazil a k dorážce se Kohout už dostat nedokázal. Novotný. Martin Novotný se snaží projít. Konec bolil nahození na Maštalířského, který raději kreje kotouč. Určitě hráči šumperského manšaftu potřebovali a udělali správně. Moskal. Dázal vyhrá v hazování Prokop. Jeho nahození nakonec končí na holích černožlutého týmu, který jde do protiútoku. Nicméně z toho nic nebylo a Sedlák se dostal ke kotouči. Staněk rychle přiťukl Žalčíkovi, který bojuje kotouč. Stujícím Šimonem Satmárem. Prokop. Tady je Patrik Moskal. Všem přihrávka Patrika Moskala nebyla úplně optimální, neboť do přihrávky stačil zasáhnout ještě jeden z kerenských hráčů, takže z akce nic nebylo, nicméně Moskal má šanci na reparát. Moskal sedlá, k tomu na poslední chvíli někdo z kerenských vypichl kotouč a sevření kotouče rukou, takže se bude vhazovat ve středním pásmu. Ale vypadá to na dvouminutový trest? Je to tak? Nakonec teda to byl hostující hráč, který sevřel onen kotouč a Šumperk si zahraje první přesilovou hru. To původně vypadalo, že na zemi právě Tomáš Brunec nějak zpracoval kotouč. Nakonec to vypadá na Martina Šťovíčka, který sebral puk. Zdali to byl on, nebo někdo jiný s číslem 20, to nám řekne za chvíli hlasatel. Nicméně přesilová hra šumperského týmu začíná. Nicméně Kanaň dokázala i hned vyhodit puk ze své třetiny. Konec se tedy od Daniela Lennerta, který dostal dvouminutový trest, drtil. Tomáš Brunec se dostane ke kotouči, když to na první pole vypadalo, že Trtil poslal příliš dlouhý pas. A je úplně volný Slavík, který kdyby střílel, tak by se vůbec nic nestalo, respektive by měl určitě dobrou šanci, nicméně plzeňský odchovanec zvolil tuto metodu. Slavík, jeho střela ovšem trefila Petra Jíru, který v klidu může podržet puk. Slavík, ten ovšem i na podruhé špatně přihrál. Vysoký obránce nakonec kolikrát přihrál a jede střídat. Karel Plášek poslal pas na Marka Bajla, který ovšem se zasekl s tou přihrávkou a Karel Plášek už byl ve třetině dříve. Takže ta přesilová hra se domácímu celku moc nedaří. Zbývá 44 sekund. Do konce přesilové hry a minuta a 44 vteřin. To je čas, který nám zbývá do konce první třetiny. Stav stále 0-0. Branku na šumperském zimním stadionu jsme neviděli. Martin Novotný. Přenechává Danielu Vrdlovcovi. Novotný. Ještě by si měli určitě hlídat času, protože už jej moc nezbývá. Popelka. Plášek posílá na Bajla. Tady je úplně volný Novotný. Bajl.
Majlovo nahození, které nakonec skončilo ochranné síti a Štalířský možná lehce vyčoval ten kotouč betonem. 5 sekund do konce přesilové hry. Stav AV zatím tedy 0-0 a uvidíme, jestli se za těch 5 sekund stihne využít přesilová hra domácího týmu. Nereálné to není, ale také sázet bych zrovna na to nechtěl. Tady je Sedlák, Moskal. Velké šanci se nyní objevil Aleš Staněk a Maštalířský se natáhl rybičkou po kotouči a přerušil hru. Tím ale ta početní výhoda domácího týmu nebyla bůhví jak přesná, respektive moc střel na branku Tomáše Maštalířského nebylo. No a tam si stojící hráč přikopl kotouč bruslí. Takže je vykázán vazování. Volí se tedy bude opakovat. Moskal vyhrál vazování, Sedlák. Sedlák si naježdí do ideální pozice. Sedlákova střela, je to branka. Tomáš Sedlák krásnou střelou překonal Tomáše Maštalířského. A toto byla opravdu v skutku lahůdka podání zkušeného obránce. Tomáš Sedlák, kterému byly vyřízeny ještě před přestupním obdobím vyřízené střídavé starty do extraligových Pardubic, se nyní prosazuje brankou. A stav utkání 1-0, kdy do konce první části zbývá 46,8 vteřin. Stav tedy, jak jsi se zmiňoval, 1-0. Vrtil. Pachutka pouze poslal kotouč do třetiny šumperského výběru. Prokop poslal puk zpátky za branku Maštalířského. Berger. Ten ovšem už s kotoučem nic nedokázal udělat a hosté mohou dopředu, nicméně přihrávka nebyla úplně přesná. Vrtil. Dokázal poslat pouze na modrou čáru. Tady je Prokop, Pachutka. Ten se nedokázal dostat dále a bude se vylučovat. Ale šumperští hráči půjdou na trestnou lavici. Což... Nakonec tedy Daniel Pachutka, 2 minuty za vysokou hůl. Když to původně vypadalo, že tam byl možná nějaký zásah na hlavu, Pachutka spíš vypadal, že si bránil ruce, respektive tu hlavu, protože jej zvedal potom v souboji. Nicméně sudí Václav Šutara potrestal domácího hráče 2minutovým trestem. Patrik Moskal dnes v roli kapitána se snažil ještě něco vydiskutovat. To se mu nepovedlo. A 5 sekund. Tolik zbyla do konce první třetiny. Střela, která nakonec skončila na betonu golmana Miroslava Svobody. V první třetině se víc nestane, domácí ji vyhráli 1-0 a po brance Tomáše Sedláka. Šuperští hokejisté tedy mohou vstoupit s klidnějším sebevědomí do další třetiny. Daniel Pachutka ještě diskutuje s hlavním rozhodčím Šutarou, za co dostal ten trest. Každopádně první třetina je tedy za námi, skóre 1-0, no a sem na zemí Staného Šuperku se vrátíme zhruba za 16 minut.
Vracíme se zpět na šumperský zimní stadion za stavu 1-0 pro domácí celek, kdy se poslední minutu před koncem dokázal prosadit Tomáš Sedlák. Fantastické střele, kdy překonal brankáře Tomáše Maštalířského. No a další třetina je tedy nyní před námi. Karel Plášek okamžitě startuje po body dopředu. Nicméně hosté mají Kotouš na svých holích. Aleš Pavlas. Ten posílá okamžitě dopředu na Jakuba Nováka. Ten se pokouší o střelu a výborný zákrok svobody, který vyráží Kotouč a šumperští vyhazují. Přesilová hra Karaně tedy pokračuje ještě minutu a 30 sekund. Na trestné lavici sedí Daniel Vachutka, který je potrestán za hru vysokou holí. Martin Novotný, Daniel Verdlovec. Konec Kotouč končí v rohu kluziště. Takový souboj o Kotouč nyní. Poměrně hra trochu zmatená, ale šumperští dokázali poslat Kotouč až k brance golmana hostujícího celku a Kadaň musí tak opět odzadu, trefný. Jíra. Pardon, to byl Karel to nakonec. Jíra je před chvilkou střídat. Berlev. Novotný. Je souboj o Kotouč, který nakonec Petr Gevize nedokázal vyhrát a musí se opět vracet. Karenští hráči pokračují ve svém aktivním bruslení směrem k bráně domácích. Karelton vystřelil a tam nedokázal dorazit Kotouč za branku Miroslava Svobody Anton Berlev, když k tomu měl velkou šanci. Aby to zkoušel nahodit Šatmáry. Přesilová hra končí, šumperk je kompletní. Nicméně tlak Karaně i nadále pokračuje. Obě dvě formace už jsou na ledě příliš dlouho. Tady je trefný, hledá si ideální pozici střela. A Miroslav Svoboda si připsal dobrý zákrok, když se ještě před ním snažil tečovat Kotouč Anton Berlev. Tak nakonec šumperský brankář zakročil velice dobře. Střela, kterou vyslal Mazanec, gólman. Svoboda musel vyrazit. Přihrávka na druhou stranu. A bude se vylučovat. Šumperští hráči budou hrát dalšího oslabení. Václav Šutara pošle na dvě minuty zasekání. Pravděpodobně Jakuba Slavíka. Nebo Tomáše Brunce. Nakonec tedy onen obviněný, který si půjde odsedět rozsudek, je Tomáš Brunec číslem 7. A dvě minuty teď bude opět patřit Kadani, která může utkání dorovnat právě v této přesilové hře. Navazování se představí Martin Šťovíček, proti němu Jan Berger. Avšak ten ještě jde odvést na střídačku domácího celku hůl, protože se mu zlomila. Si musí vzít novou. Šumperský Tomáš Brunec tedy potrestán za sekání a nám tedy nezbývá nic jiného, než hodit puk. Nicméně další přerušení, protože Škovíček je vykázán z hazování, takže jej střídá Jakub Vrána. Je Berger úspěšnější a vyhazuje Jakub Slavík Kotouč až k brance Tomáše Maštalířského, který okamžitě přenechává na své kolegy. Jdou dopředu, střela a nebezpečná rána, kterou vyslal postující Martin Šťovíček, ale golman šumperského manšaftu tak na poslední chvíli vyrazil puk do ochranné sítě. A
Jak tak koukám, tak v Brance nakonec Tomáš Maštalický není. Ním Václav Mouček na straně kanaňského týmu, ale dal bych ruku do ohně, že na začátku zápasu byl v bráně právě Tomáš Maštalický. Tak pokud hosté, jestli střídali brankáře, nebo můj oční zrak je horší a měl bych si zajít k očnímu, to je druhá věc. No, uvidíme po zápase, jak to je vedeno v zápise. Střela, která letěla z hole Dominika Tejnora, nakonec skončila v lapačce Miroslava Svobody. Takže bráně tedy nakonec Václav Mouček, kterého zde můžeme na kameře vidět. No a pokud se potvrdí, že od začátku zápasu byl Václav Mouček v brance, tak já si zavolám právě k očnímu doktorovi. Kde je Tejnor? Jeho střela, kterou musel vyrazit Svoboda, a následně výborně zakročil proti dorážce. Ale tlak Karaně pokračuje, střela, kterou vyslal Pavlas. Ještě další střela. Teď si připsal dva dobré zákroky brankář Miroslav Svoboda. Další střela. Ta už nakonec skončila v brance. Ještě od zadní konstrukce se puk odrazil ven z branky, ale teď dokonce dokázal Dominik Tejnor prostřelit vše, co mu stálo v cestě, pokud kotouč samozřejmě ještě někdo netečoval. Miroslav Svoboda inkasuje tedy poprvé v dnešním zápase a stav utkání je 1-1. Šuper, který se pokouší hned dopředu po této inkasované brance, nicméně Bachutka neúplně přesně přihrál. Berger se však opět zmocnil puku. Berger hledá ideální pozici, komu přihrát. Nakonec chtěl na Tomáše Brunce, ale ta jeho přihrávka byla poměrně riskantní, neboť mířila přesně mezi tři hráče kanaňského výběru, ale tady je 2-1, Brunec. Z druhé strany Berger, Brunec, jeho střela, je to branka. Tomáš Brunec otáčí vývoj a posílá opět šumperský mančap do vedení. Krásně si teď počínal tento zlínský odchovanec, který čekal, než mu hráč Kadaně lehne na zem a on si v klidu zakončí do růžku branky Václava Moučky. Hlasování tedy opět ve středovém kruhu. Stav fajná, viděli jsme dva rychlé góly. Teď střela. Výborný zákrok golmana Miroslava Svobody. Dopředu může Karel Plášek, který dokázal projít. Plášek. Stále Karel Plášek a hledá ideální pozici, komu přihrá. Nakonec volil přidávku na Martina Novotného. Teď málem hlavního rozhodčího trefil kotouč, ale Šumperk je při chuti. Teď před Moučkou skákal nebezpečně kotouč Popelka. Posílá na Daniela Vrdlovce, který si nechává set kotouč pod sebe. Ale jeho přihrávka vyřela na Tomáše Prokopa, která už tak přesná nebyla. Novotný, Vrdlovec, jen už na kotouč nedosáhl, nicméně zakázané uvolnění to nebude. Hosté musí tedy jít do útoku opět od své branky. Žalčík však dokázal vypíknout kotouč do obrané třetiny Kadaně, kdy se mu povedlo Lukášovi Novákovi obrat o kotouč. Tady je Tomáš Sedlák v souboji. Konec po něm upadl stojící hráč a šumperští mohou dopředu, nicméně další nepřesná přihrávka a tady poměrně útok na Patrika Moskála, na jeho hlavu od Dominika Tejnora. Sudí však žádné provinění neviděl a hra pokračuje. Jíra ho dokázal odstavit od kotouče. Petr Gevize, Svoboda,
zasekává pro Sedláka. Limmel. Tady je Patrik Moskal. Sedlák. Vrští do opatrně dopředu. Tady má Gevize volno, poměrně volný prostor, ale Kotoč mu sjel z hole a Šuperští se musí vracet. Teď střela, která nakonec neskončila v brance, světlo není rozsvícené. A hosté trefili tyč. Tak tohle bylo poměrně štěstí domácího týmu. Branka to evidentně nebyla. Brankový sudí světlo nerozsvítil, ale poměrně. Dosti těžká situace. Hlavní rozhodčí ještě chválil čárového rozhodčího, pardon, brankového rozhodčího. Takže hlavní rozhodčí ukázal na spojnici, brankovi jenom přikyvoval, takže spojnice. Nakonec branky Miroslava Svobody. Tak to je velká smůla pro Kadaň. Nicméně tlak Kadaň může pokračovat i tentokrát. Ale to vše proběhne až po Tomáši Bruncovi, který musí opustit prostor pro vazování. Teď si skvěle udělal místo. Hostující hráč střela. Tím oným hráčem byl Jakub Trefný. Ale jeho rána vůbec netrefila šumperskou svatyni. Tady je Tomáš Brunec, který nedokázal projít přes výborného hráče Šimona Satmáriho, který se skvěle vrátil. Nyní tlak Kadaně pokračuje, teď střela, kterou vyslal Kohout. Tady je Popelka, který sprintuje za Kotoučem. A zakázané uvolnění. Hlasatel nakonec řekl offside, když spíš vypadalo na zakázané uvolnění. Nejsem si zcela jist tedy, co to tedy bylo. Vazování tedy proběhne před brankářem Miloslavem Svobodou. Ní Táborský prohrál vazování. Tady je Karel Plášek, který má úplně volné levé křídlo. Jeho střela, která nakonec branku Moučky netrefila. Plášek zasekává za sebe, tam byl Berlev. Rána ukázal, poslal puk na Martina Mazance. Tady je Vrdlovec, který ovšem už další přihrávku nepřidal. Takže Šuperští se musí opět odzadu dostávat do útočení. Novotný, Popelka. Tady jde Karel Plášek po puku. Nakonec rozhodčí zrušili zakázané uvolnění. Tady musí sprintovat Martin Novotný. Nakonec byl tedy dříve u Kotouče. Popelka. Nejnor. Lukáš Novák. Ten nepřesně přihrál. Sedlák, škoda. A byl trefený hokejkou. Prokop, Šumperští si zahrají přesilovou hru tedy. Rimmel, Sedlákova střela, kterou nakonec fantasticky vyrazil Mouček do ochranné sítě, nakonec tedy na ochranou síť. A dvouminutový trest za vysokou hůl. Trestnou lavici se posadí Lukáš Novák, který si chtěl sednout na trestnou lavici pro domácí hráče, respektive na tu stranu. Nakonec ho tedy hráči poslali, respektive činovníci boxu časoměřičů ho poslali mimo tu domácí právě na hostující. Šumper, který hraje přesilovou hru. Petr Gevize. Tomáš Sedlák. Petr Gevize. Patrik Moskal. Gevize skvěle dokázal využít Moskalovou přihrávku. Rimmel, jeho střela, tyč. Tak to je smůla pro šumperský tým, ale Sedlák
Gevize, tlak stále pokračuje, Patrik Moska. Přihávka od Gevizeho byla příliš prudká na zpracování. Staněk. Sedlák, ale tomu přeskočil puk už do středního pásma. Šuperšti mohou v tlaku pokračovat, tady je Rimmel. Ten čeká, komu by mohl přihrát. Nakonec ho jej dokázal Okotoč obrat Karel Ton, který sprintuje dopředu. Jeho střela nakonec minula branku Miroslava Svobody, ale nutno říci, že ta střela měla oči. Jan Berger. A opět šuperští přichází Okotouč a Karaň může v klidu vyhodit. Slavík. Berger. Berger zaváží Kotouč do karaňského pásma. Hosté dokázali vyhodit. Tady je Jakub Vrána. Drtil. V šuperském zimním stadionu mimo to je poměrně chladno, že pro hráče to určitě není. Bůhví jak příjemný zápas. Ale při tom rychlém bruslení Karaň opět vyhazuje až brankáři Svobodovi. Drtil. Karaň hraje plné počtu, šumperští přesunovou hru nedokázali využít, ale nutno říct, že si dokázali vytvořit několik šancí, při které dokonce trefili tyč. A Svoboda nyní zakryl a rychle rozehrál. Tak to bylo poměrně dobře taktické od šumperského hráče. Vrdlovec posílá na Popelku, kterému úplně nesedla střela a nakonec fantasticky dokázal dorazit Kotouč Karel Plášek. Tak to bylo možná tak, jak ani jeden z hráčů nechtěl, ale účel světí prostředky a Karel Plášek dokázal nepovedenou střelu Michala Popelku zasunout za brankáře Moučku. Tak teď šumperši měli smůlu ve štěstí, protože Popelkovi se ta střela z dobré pozice nepovedla, nicméně přistála přesně na hůl ležícího Karla Pláška, který dokázal ze zemi dorazit Kotouč. A šumperští tak odskakují o další dvě branky, respektive poprvé odskakují o dvě branky a zkušený matador Karel Plášek, kterému taktéž byly vyřízené střídavé starty do Pardubic v případě zranění nějakého hráče, střílí branku šumperského manšaftu, ale teď se opět vrátíme do hry, kdy Karaň zase nebezpečně hrozí. Gevize. Tady se objevil šanci Kohout, který se snažil obklíčit branku, ale výborně zakročil Miroslav Svoboda. Sedlák. Konec vyhazuje až na zakázané uvolnění. Ale tam si Svoboda připsal velice, velice důležité zákroky. Tedy nyní u Kotouče a snaží se projít, no tam byl nebezpečně trefený do obliče Alešem Staňkem, Daniel Lennert. Konec rozhodčí neposlal domácího hráče na trestnou lavici, i když kdyby chtěl, tak mohl. To stejně se ovšem první třetině nepískalo na domácí straně. Na tyto zákroky je sudí dnes poměrně benevolentní. Rozhodování proběhne před brankářem Miroslavem Svobodou. Tomáš Brunec se postaví v dovednostním souboji proti Danielu Lennertovi. Dopředu může Jan Berger. Zasekl si puk, jeho střela, Mouček vyráží. Brunec. Tady je Brunec poslal na Bergera. Berger přenechává Bruncovi. Přihrávka na modrou čáru, Drtil.
Drtilová přihrávka, nebo takové lehké nahození na Jana Bergera, které nevyšlo. Vachutka se nedostane ke kotouči. Brunec zpracovává puk. Teď se tam šumperští hráči nemohli dohodnout. Nakonec přeci jen dokázali přihrát. Vachutka. Prokop má volno, ale na poslední chvíli tam nastavil Brusle Jakub Vrána, čím změnil ten směr střely. Tady dokázal Prokop udržet kotouč se brankou. Čarou střela, která nakonec prolejtla kolem brány Moučky. Popelka, který chtěl přidat za branku, tady je Daniel Vachutka. Drtil, hledá si místo, nahodil, ještě má šanci na repera šumperského obránce. Prokop, Šumperk má není velký tlak. Karenská formace na ledě dlouho. Popelka, Vachutka, sílá zpět na Popelku. Drtil, má volnou. Každopádně golman Mouček si připisuje další dobrý zákrok a kotouč končí až skoro u branky Miroslava Svobody. Plášek. Je Tomáš Prokop, který už z toho musí mít plné kecky. Dále pokračují ve své hře Jíra. Hrdlovec. Hrdlovec stále bojuje o kotouč. Hrdlovcovi se ovšem nepovedlo překonat zkušeného Jíru, ale ten nepřesně přihrál. Plášek. Karel Plášek, tady je Hrdlovec, na druhé straně Popelka. Nicméně Hrdlovec dlouho přemýšlel, co s pukem. Nakonec Hrdlovec měl úplně volno, čehož si tento šumperský hráč nevšiml a těžit z toho nakonec nemohl. Před Dudou stále nyní hráči Kadaně i po dlouhé době. Tady je Karel Plášek, Popelka, Plášek, 3-3. Hrdlovec měl poměrně volno, ale nakonec se opět rozhodl takové kulišárně. Bajl a kotouč na síti. Se nepředušuje. Tady nedokázal Martin Novotný přihrát kotouč přes hráče Karaně, ale šumperštíci opět získali na své hole. No, Karaň teď jako kdyby trošku tu těch posledních pár minut podcenila, což samozřejmě šumperské fanoušky, kteří dnes dorazili na zimní stadion, nadchlo. Žalčík chtěl nahodit před branku, dostal Patrik Moskal. Tady je Havel. Toto směřuje na zakázané uvolnění, které odpískáno také je. Hra se přesune před golmana Václava Moučku. Pasování tedy probíhá a v obrané třetině hostujícího manšaftu. Sedlák. Ten už nedokázal vyhodit přes hostujícího hráče, ale šumperští mají stále puk na svý holi. Staněk tak do kotouče lehce plásle, nicméně. Bohužel pro Šumperk se mu z toho víc vytěžit nepovedlo. Sedlák. Žalčík pouze prodloužil do obrané třetiny Karaně. Moskal zachytil puk, ale v zápětí o něj přišel. Bude se vylučovat. Karenští si zahrají přesilovou hru. V tomto zákroku Kolmana stává 2 minuty za hákování. Patrik Moskal. Takže přesilová hra pro hostující manšaft. Do konce druhé třetiny zbývají 3 minuty 35 sekund. A 2minutová přesilová hra. Stav
2, 1, už není. Před chvílí se právě stav změnil na 3-1, kdy dokázal branku vstřelit Karel Plášek. Silová hra kadaňských hráčů pokračuje. Ale Slavík má Kotož na své holi a může v klidu vyhodit až brance Václava Moučky. Kadaň se pomalu snaží postoupit do třetiny draků. Tady to zkoušel Jakub Novák, ale golman Svoboda měl klidu výhled a hlavně ta střela letěla z ostrého úhlu, takže Miroslav Svoboda se připsal velice, velice klidný zákrok. Tady už Tejnor se dostal do středního pásma a jej dokázal vytlačit Karel Plášek a Šumperši tak střádají cenné vteřinky. Tejnor posílá svého kolegu na pravém křídle. Lukáš Novák. Tejnorova střela, která nakonec skončila za brankou. No, aby se možná dalo pískat nedovolené bránění. To se však pískat nebude. Přesilová hra Karaně tedy pokračuje. Ještě 35 sekund. Stav stále 3-1. Kohout. Ten postupuje do pásma šumperského manšaftu poměrně v klidu. Staněk. Žalčík. Ale tady už se Kotouč dostal do pásma Kadaně, i když Tomáš Sedlák stál a věděl o tom, že se bude pískat offside, tak přesto se dotkl Kotouče. No a čároví rozhodčí samozřejmě zareagovali tak, že odpískali umyslený offside. 7 sekund do konce návratu Patrika Moskála. Stav stále 3-1. Šumperští hráči jsou kompletní a mohou těžit. Z toho je tedy protiútok Staněk, Moskal. Tady je Aleš Staněk, který ve velké šance trefil pouze brankáře. Sedlákovi nyní přeskočil Kotouč Hůl. No proti útoku toho hráči tedy Karaně, ale tam se výborně vrátil Prokop. Když si do přihrávky dokázal lehnout. Havel. Jeho střela nakonec skončila boční mantinelu. Je to 3-2. Moskal. Žalčík. A Močkovi vypadl Kotouč a na dvakrát musel skákat po neposedově jednom. Nakonec ho však dokázal skrotit. Když Kovboj krotí svého koně, tak Močka krotil svůj puk. 50 sekund do konce druhé části. Stav stále 3-1. Pasování proběhne nyní v kraňském pásmu. Drtil. Jste ovšem mohli jít do protiútoku Vrána. Svoboda odehrál holý Kotouč do rohu kluziště. Brunec. Slavík. Berger. Drtil. Berger. Chtěl poslat pas na Brunce, to se mu povedlo, ten musel ze vzduchu tak trochu skrotit Kotouč, to se mu povedlo, ale ten puk se pak odrazil na hole Kadaně, víc už se toho pravděpodobně v této třetině nestihne. Druhá třetina je tedy za námi, za stavu 3-1.
šumperští hokejisté dokázali vstřelit další dvě branky. Kanaň dokázala dát jeden gól na 1-1, pak šumperští odskočili opět až do dvě branky na 3-1, no a další třetina rozhodne, jakým směrem se toto utkání bude vyvíjet.
Thank you.
Vracíme se zpět na šumperský zimní stadion, kde jste právě mohli před malou chvíli vidět kamerou zaměřeného Michala Feleckého, který do dnešního zápasu nenastoupil z důvodu zranění. No a teď nás čeká sveřepý boj mezi sportovním klubem Kadaň a Salitem Šumperk. Hosté i hned vyhráli v hazování a začíná nám třetí třetina, která může rozhodnout o osudu těchto manšaftů. Tady je Karel Plášek, který se okamžitě hrne do útoku, podporován Michalem Popelkou a Danielem Brdlovcem. Plášek však využil možnost přidat na modrou čáru, odkud vystřelil Marek Bajla, ale ten trefil prvního hráče před sebou a dopředu jdou hráči kadaňských. Popelka, Plášek. Marek Bajl bojuje o kotouč. Novák. Teď střela, kterou vyslal Šimon Satmári, ale ta byla opravdu vysoká. Přestřelila branku a trefila dokonce i ochrannou síť, takže se hra přesune do středu hřiště, konkrétně do středního pásma. Elton. Zde se tedy pokouší zpoza své třetiny něco vymyslet. Nicméně Žalčík dokázal ve středním pásmu vybojovat kotouč, ale následná přihrávka nebyla úplně optimální. Tady je Jakub Trefný. Pak následně trefil Patrika Moskála. Teď střela, kterou vysal Kohout, nakonec kotouče Lukáš Žalčík, Petr Gevize, Brunec, Sedlák, stále Tomáš Brunec, nechává na Jana Bergera, nicméně ta přihrávka dozadu byla poměrně riskantní a hosté si mohou vzít kotouč na svá bedra. Střelu, kterou vyslal hostující hráč Oto Táborský, nakonec nenadělala golmanovi šumperského týmu větší problémy. Miroslav Svoboda kotouč zakryl a hazování proběhne tedy u Miroslava Svobody. Brunec, Machutka, Vrtil, Slavík, Drtil, Machutka. Tady je Jakub Slavík, který okamžitě přihrává na Jana Bergera. Tady ovšem přestřelil. Tomáš Brunec bude o kotouče později než jeho oponent František Wagner. Drtil, ovšem ten dostal přihrávku na brusle, takže se musel vrátit ze své třetiny, teda pardon, z třetiny hostujícího týmu. Berger chtěl poslat před branku, kde hlídal ovšem obránce Aleš Pavlas. Následná střela hostujícího Káše Nováka skončila nad brankou Jíra. Jíra si hledal ideální pozici, protož mu byl vypíchnut, ale následně si puk získal opět na svou hůl. Lukáš Novák, jeho střela a... No! Miroslav Svoboda měl štěstí, že mu puk úplně nevypadl. Ale Miroslav Svoboda ukázal kotouč udržet před brankovou čarou a na své hrudi. Takže v čase, kdy zbývá 16 minut 49 sekund, stav 3-1. Hazování proběhne před brankářem, který jej má, on je vlastnická práva, celáři Třinec. Prokop. Ten chtěl poslat na Karla Pláška, nicméně z modré zpátky do třetiny Šumperka vrátil puk Aleš Pavlas. Kohout. Pavlas.
Ten vrátil zpět na Kohouta. Tady bude Tomáš Sedlák. Mrdlovec. Mrdlovec zasekává na sebe na Mikuláše Rimla, který přenechal Pláškovi. Sedlák hledá si ideální pozici ke střele, jeho střela nakonec trefila ochrannou síť, ale kot už byl tečovaný, takže se vhazovat bude před brankářem Václavem Moučkem. Žalčík. Ale Žalčík nakonec zvolil takovou lehkou střelu, která netrefila vůbec branku Moučka. Tady Moskal chtěl přidat před branku, ale nenašel nikoho ze šumperských hráčů. Ještě Moskal, tento zkusil zadovkou a Dolman. Hostujícího celku byl poměrně zmaten. Následně skákavý puk, který už hostující brankář v klidu zachytil. No, takové velice sveřepé střely z holí domácího celku. Holman s číslem 82, Václav Mouček si poradil se všemi a stále drží naděje kerenského týmu na nějaký bodový zisk v dnešním utkání. Střela Sedláka trefila prvního hráče před sebou. Předu mohou hosté Staněk. Konec získal Kotoš ve středním pásmu. První formace karvinských hokejistů je právě na ledě. Lukáš Novák, Jíra. Lukáš Novák ovšem nedokázal prostřelit dva obránce. Puk se odrazil k Patriku Moskálovi, po kterém jdou následně tři hráči Kadaně. Žumberský forward měl velice těžkou práci. Slavík. Ochutka ze zadu ho atakuje Jíra. Byl trošku zahákovaný, ale takový malý háček dnes rozhodčí určitě pískat nebude. Daniel Vachutka, tomu se zasekl Kotoš mezi bruslemi a to už je postavení mimo hru. Vachutka už vjel za modrou čáru daleko dříve, než původně měl vjet. Respektive než mu pravidla umožňovali, si může logicky na ledě dělat, co chce. Vazování tedy proběhne ve středním pásmu. Brunec, Tomáš Drtil, Berger, Vachutka, ale Daniel Vachutka dokázal pouze prostrčit kotouč do třetiny kraňský, kde si jej následně hosté vzali na svá bedra. Výborně, Jan Berger forčekoval. A teď je to 3-2. Dopředu můžou šumperští hráči Drtil, z druhé strany Berger. Nakonec Tomáš Drtil zvolil takovou razantní přihrávku, která však neohrozila vůbec branku Dolmana Moučka. Kohout se snaží ubrat právě šumperského odchovance o kotouč Tomáše Drtila. Brunec. Berger. Celý kotouči nedostal. Hostej, Joe proti útoku. Střela, kterou golman Svoboda vyráží. No a teď je taková hra trošku rozházená. Poměrně složitě. Kup Vrána naježděl do šumperského pásma. Kdyby zvolil přihrávku, tak by měl o dost jednodušší hru. Tady toto zakázané uvolnění nebude, Kotoš byl tečovaný. Jasná signalizace čárových rozhodčích ukazuje, že Šumper může pokračovat. Prokop. Tomáš Sedlák. Silá pas na Karla Pláška, který přenechává Popelkovi. Popelka. Popelka v rouku ziště přenechal opět svému centru. První formaci Karlu Pláškovi, no ale Popelka zásadně nebruslí do brankoviště a teď přišel kotouč. Střela, která nakonec netrefila branku, ale Kotouč je stále ve hře. Plášek. Michal Popelka. Střela Mikuláše Rimela. Nakonec otestovala tvrdost betonu. Bude se vylučovat. Šumperští si zahrají přesilovou hru. Prokop. Střela Sedláka.
2 minuty za crosscheck, tak zní verdikt hlavního rozhodčího Václava Šutary. Trest si odpiká hostující hráč. Jedná se konkrétně o Františka Wagnera, ještě se snaží Aleš Pavlas něco vydiskutovat s hlavním rozhodčím, ale ten si za svým verdiktem stále stojí. 2 minuty, tedy početní výhoda pro domácí celek, 12 minut 38 sekund do konce třetí třetiny, stav 3-1. A následuje tedy přesilová hra domácího manšaftu. Ještě nějaké rozpory uhazování. Konec. Dokázal Staněk dostat kotouč na hole šumperského týmu Žalčík. Takovaný Alešem Pavlasem nakonec dokázal obránce Karenských bojovat kotouč na hole karenského mužstva Gevize. Se čeká, než si jeho formace najede do správných míst, ale tato přihrávka byla trošku nedomyšlená. Moskal, Aleš Staněk. Formace Šumperka i Karaně střídá Staněk. Tady je Daniel Vachutka, který má poměrně hodně prostoru na pravém křídle. Staněk. A je to vyhození až brance Miroslava Svobody, který zasekává kotouč. Slovík. Tomáš Brunec. Jan Berger. Tady ovšem ta přihrávka opět nevyšla. Tato šumperská přesilovka se moc nedaří domácím. Několikrát za sebou dokázali vyhodit kanadští hráči a zbývá 30 sekund. Berger. Drtil. No, ten se vrací zpátky za branku Miroslava Svobody. Tady je Brunec. No a tohle bude zakázané uvolnění. No. Asi ne úplně ideální početní výhoda domácího celku, ten by si určitě představoval jinak. Každopádně Karani toto vyhovuje. Stav 3-1. Teď hodně se, nebezpečně se po vhazování odrazil kotouč směrem na branku Miroslava Svobody. Na kole Antona Berleva. Tady dopředu může Berger. Stále Jan Berger. Pár sekund do konce početní výhody. Brunec. Stále Tomáš Brunec dokázali bojovat kotouč, ale následně puk vyletěl z hlediště po teči. Kadaň v plném počtu. Přesilovkový gol jsme tedy neviděli. Zvuje se tedy před golmanem hostujícího manšaftu. Kadaň si dokázala vybojovat kotouč na své hole, konkrétně se to povedlo Martinu Šovíčkovi. Tejnor posílá na Aleše Pavlasa. Pavlas. Tady dopředu se žene Oto Táborský a Svoboda musel dvakrát zasahovat, ale rozhodně velice, velice sebevědomně si tento brankář připisuje další zákrok. Petr Jíra, Patrik Moskal. To je dvojce, která právě bude v souboji proti sobě. Šumperská.
pardon, teď nám trošku vypadl zvuk. Žalčík. Tady je Tomáš Sedlák. Lukáš Žalčík opět předává Patriku Moskálovi. Kotoč v rohu kluziště. Nakonec Jíra se snaží vymyslet něco pro své spoluhráče v souboji s Patrikem Moskálem a Lukášem Žalčíkem. Ještě tam dojíždějí další hráči Kadaně. Kotoč už se dostal z této grupy za branku Kolmana Moučky a hosté mohou dopředu. Střela. Dobrý zákrok, betonem si připsal golman Svoboda. Ale vystřelil poměrně tvrdou ráno. Lukáš Novák a nedokázal přes Petra Gevízeho dobře zakončit a tady výborná práce Tomáše Sedláka a následně Daniela Vachutky. Tato formace se zatím v této hře, respektive té defenzivní činnosti, osvědčila. Teď jdou dopředu. Potom střela a golman Svoboda musel vyrazit Koto, už nakonec dokázal zalehnout puk pod svými betony, ale hosté nyní nebezpečně zahrozili několikrát. Nejprve se tam snažil vystřelit Carlton, pak to byl Anton Verlev a Martin Kohout, kteří se snažili překonat Miroslava Svobodu, ten ovšem dokázal zabránit inkasování. Kázal pouze dohodit Kotouš na modrou čáru, nicméně Brunec přinechal Vachutkovi, tady je Berger. Berger může poslat na Prokopa na modrou čáru, ale to zrovna neposlal na vhodnou stranu, kam to chtěl. To obránce Tomáš Drtil má volno poměrně, jeho střela. Golman zasahuje betonem. Vachutka. Brunec. Koncovo nahození nakonec. Skončilo na hokejce Martina Kohouta. Oba mančafty střídají své formace. 7 minut 47 sekund. Do konce třetí třetiny stav 3-1. Novotný. Daniel Vrdlovec. Velká šance, ve které se objevil Oto Táborský, ale ten pak dokázal trefit pouze brankáře Svobodu do hrudníku. No, to je velká šance pro Kadaň a také velká smůla. Dva v jednom. Martin Novotný. Je Michal Popelka, který sprintuje. Ale Pavel Bure. Vrdlovec trošku zatáhnutý, ale pokračuje se ve hře. Ní Kotouč trefil ochranou síť. Hazování proběhne. Mělo by proběhnout ve středním pásmu. Ale nakonec podle rozhodčích tak nebude a bude se hazovat obrané třetině Šumperka, i když se mi zdálo, že Kotouč nebyl tečován. Moskal není úspěšnější na vody. Gevize. Lukáš Žalčík. Gevize. Moskal. Tady je Lukáš Žalčík, jeho střela, která nakonec skončila mimo svatyni golmana Václava Moučky. Teď si musel golman Svoboda pokleknout před nahozením kapitána Petra Jíry. Lukáš Novák byl trošku složen k zemi Lukášem Žalčíkem. Tyto dva jmenovci se společně setkali. Drtil. Slavík. A tady si připisuje lehonký zákrok Václav Boučka, který okamžitě rozehrává. 6 minut, to je čas, který nám zbývá do konce třetí části. Drtilová střela, která nakonec netrefila svatyni golmana hostí. Tahle ta střela od Jakuba Slavíka už byla úspěšnější, avšak
Golmana Václava Moučku trefila pouze na hrudní. Berger není úspěšný navazování, kouč se snažil hodit kotouč, to se mu nepovedlo přes Tomáše Prokopa, který je v dnešním zápase hodně nasazovaný. Drtil. A tady opískaný offside. Až Drtil si ještě tak lapácky řekl nějakou poznámku s Jakubem Trefným. Se bude ve středním pásmu. Zde jdou dopředu. A nakonec odpískáno postavení mimo hru kadaňského manšaftu. Havel přejel modrou čáru dříve. Nuže. Máme postavení mimo hru a vhazování tedy proběhne uprostřed hřiště. Kadani se nedaří nějak zásadně vstoupit do obraného pásma domácího týmu Martin Novotný. Daniel Verdlovec. Karel Plášek. Ten dokázal krásně projít, avšak ho následně zastavil Daniel Lehner. Hrdlovec. Je Martin Mazanec. Ale už Prokop nedokázal vybojovat pásmo. Hrdlovec. Prokop. Stavil si kotouč. Posílá je na Tomáše Sedláka. Vrdlovec. Staněk, tady je Moskal. Jeho vysoké nahození. A následná přidávka. Ale že Staňka už nebyla optimální, takže se stále musí bojovat o všechny puky. Z řad domácího týmu tady je Jakub Novák. Roman Svoboda si připisuje zákrok betonem. Míra nedokázal poslat přes Petra Gevizeho kotouč. Moskal také nedokázal vyhodit. No, Šumperk teď má problémy vyhodit. Byl Novák. Konkrétně se jednalo od Jakuba. Ale Staněk tam poměrně o mantinelu držel hodně. Jakuba Nováka. Tomu však prošlo. No a hosté se opět dostávají ze své třetiny. Tady ještě dokázal Patrik Moskal získat kotouč. Pachutka, ten je občas někde jinde, takže ta přihrávka od Patrika Moskala na něj nebyla úplně přesná. Konkrétně je Patrik Moskal ve druhé formaci a Daniel Pachutka ve třetí, takže tyto dva hráči se možná spolu sehraně tak tolik neznají. A tady se Kohout dostal do postavení mimo hru. Ještě Trefný se Slavíkem. Si něco lehce vyřizují. Tři minuty, dvě sekundy, tolik zbývá do konce třetí třetiny. Stav 3-1. Trefný. Nahození, které Svoboda ze vzduchu lapil a raději zakryl. Vzování tady opět proběhne před brankářem Svobody. Svobodou. Kadaň se samozřejmě bude chtít snažit, co ještě s dnešním výsledkem udělat. Střela na Kohouta. Brankář Svoboda okamžitě rozehrává na Slavíka. Pachutka.
Pas na Tomáše Brunce. Brunec. Je Tomáš Drtil, který si vjel až z obrany za branku golmana Moučky. Chutka už nedokázal udržet třetinu Kadaně. Berger. Ale Jan Berger snaží se obět branku. Poslal pas na Mikuláše Rimmela. Novotný Rimmel. Je Opelka, který hledal před brankou Jana Bergera. Ovšem svojí přihrávkou jej nenašel. Svoboda. Novotný. Lasatel právě oznámil poslední dvě minuty poslední části hry. Na ní chybí dvě branky do dorovnání. Plášek. Karel Plášek, jeho dělovka, kterou Moučka okamžitě rozehrává. Jan Novák. Pardon, Jakub Novák. Novák je samozřejmě ten hokejově úspěšnější. Teď střela Pavlase, která netrefila tři tyče brankáře Miroslava Svobody. Rimmel. Jste hrají bez golmana. Karel Plášek může hrát. Přihrávka ovšem se mu nepovedla. Hosté tedy to zkouší v 6 proti 5. No a tady do Karla Pláška se pustil úplně zbytečně jeden z hráčů hostujícího týmu a tady si myslím, že Karel Plášek zrovna nějaký velký provokátor není. To je spíše klidný hráč a jak toto rozhodčí vyřeší? Rozhodně bude vylučovat. Do křížku se tam dostal Radek Havel. No a nakonec tedy Šumperk bude hrát oslabení. Tak to je trošku zvláštní rozhodnutí. Dvě minuty za sekání pro Karla Pláška a dvě minuty za hrubost a dvouminutový trest pro Radka Havla za sekání. Pardon, pro Radka Havla za hrubost, takže nakonec budou hrát domácí ještě oslabení. Dvě minuty, takže Kadaň bude moc zkusit hru 6-4. No s tím samozřejmě Radek Kučera na střídačce moc nesouhlasí. Vazování tedy minutu a 4 sekundy před koncem proběhne. V třetině šumperského manšaftu trest odpikává akorát Mikuláš Rimmel. Karel Plášek pravděpodobně utrpěl nějaký šrám. Takže přesilovka 6-4. Je Pavla z jeho střela, výtečný zákrok brankáře Svobody a s dorážkou Karla Tona si brankář Svoboda dokázal poradit. Tak teď si připsal dva fantastické zákroky. Tento mladý brankář. Pavlas. Střela, která nakonec zamířila od Dominika Tejnora a tady se vrhli dva hráče po Tomáši Sedla, ne, po Tomáši Prokopovi. A tam dost nepěkně bylo sekání od hráče Kadaně, ale rozhodčí toto trestat asi nebude. Tak nakonec budou se udělat dvouminutové tresty nebo nebudou?
No, hráči Kadaně opět protestují hlavního rozhodčího. A Jakub Novák, dvouminutový trest. Jak toto vyřeší hlavní sudí, který má teď dost práce v závěru utkání? Měrně vyhrocený závěr utkání. Tak. Tomáš Sedlák nesouhlasí s trestem a moc se mu na trestnou lavici nechce. Konec se tedy bude hrát 4 na 4? Nebo jak to bude? Tak ještě poměrně vyhrocený závěr zápasu. Vazování proběhne v pásmu. Kadaňský golman Václav Mouček se musí vrátit do brány. Hrát se bude 4 na 4. Trestnou laví si odjíždí ještě Karelton. Aleš Pavlec ještě diskutuje s hlavními rozhodčími. Čtyřicet sekund do konce základní hrací doby. Stav 3-1 a bude se hrát 4 na 4. Jste dokázali vyhrát v hazování a Mouček jenom čeká na povel. Nyní už vyráží z brankoviště. Kotouče je nyní dříve Martin Novotný, který dokázal poslat přesně na Aleše Staňka, který vyhodil až do třetiny kadaňských hráčů. Jste nyní zaváží Kotouč do třetiny Šumperka a Lukáš Novák posílá na Jíru. Jíra. Novák, který z první se snažil střílet, tomu však nevyšlo. Šumperští hokejisté dnes vítězí výsledkem 3-1. Domáci si připisují do tabulky 3-bodový zisk, který jim pomůže bojo o udržení v nejvyšší soutěži, nicméně v této disciplině je na tom Šumperk velice dobře a pokud nepřijde nějaká výraznější prohra nebo nějaké výraznější ztráty a série proher, tak Šumperk udrží úplně v klidu první ligu. Toto je ze šumperského zimního stadionu vše, já se s vámi loučím a do příštího utkání zatím tedy naschledanou.
Go!